Kdo je mám nahoru? A ty nezlomíte nohu na myšlánku. Já nemůžu říct, říkaj, mě nevezmou, mladěcí. A jo. Sáze máte v gořálce. A mladí jsou doma? Třeba, to nejsou, ne, pravě, že ne. Nikdo není, tak kdo? Uhlík je čistý. Já už říkám, ty pojdejci. Jak se do toho volá? Jste zde, nebo jste správně? Počkej. Jste. Nemá kam blít, je to dobrý. Jak to ucteš dole, tak máš kam blít. Ale počkej, tak, dole.